Vítej u nového videa. Dnes se podíváme na top 5 nevánočních filmů. Tedy filmů, které nejsou úplně tak vánoční, ale odehrávají se o Vánocích. Nicméně nejen pro mě, tyhle filmy k Vánocům prostě patří. A pokud stejně jako já nejste milovníky přeslazených romantických vánočních filmů, tak se můžete inspirovat. Než začneme, nezapomeň dát like, odběr a napsat nějaký hezký komentář pod video. Tak jdeme na to. Páté místo. Rolničky, kam se podíváš? Turboman je zlý sen, noční můra každého otce a očistec za všechny prohřešky, kterých se tatínkové dopustili. Turboman je hračka a velké přání milionů dětí. Výrobce ale nereaguje moc pružně a tak plastového panáka sežene jen ten nejrychlejší. Arnold Schwarzenegger chce splnit přání svého syna a dát mu pod rozzářený vánoční stromek, co si bude přát. Doufal, že se jen zeptá, zajde do nejbližšího hračkářství a jednoduše za rozmary svého potomka zaplatí. Musí ale napnout všechny své titánské síly, vyvinout obrovskou rychlost i důvtip a přečkat přehršelná strach, aby nakonec tu zatracenou umělohmotnou postavičku získal. Čtvrté místo. Černé Vánoce. Poklidné univerzitní městečko Bedford se jako každý rok připravuje na Vánoce. Žádná ze studentek na dívčí koleji netuší, že se do jejich soukromí vkradl démonický cizinec. Vše začíná obscenními telefonáty, ale brzy nastává teror a hrůza, nešetřící žádnou z dívek. Jejich osud se ocitá v rukou psychopata. Film, který byl natočen o 4 roky dříve než legendární Halloween, je všeobecně považován za kultovní film své kategorie a neměl by určitě uniknout vyznavačům hororového žánru. Třetí místo. Batman se vrací. Během vánočních svátků rozpoutá v ulicích Gothamu peklo znetvořený muž přezdívaný Tučňák. Mstí se za rodiče, kteří ho po narození hodili do kanálu, i za samotu, v níž byl nucen žít. Jeho nenávisti využije milionář Shrek a přesvědčí ho ke kandidatuře na úřad starosty. Chce jeho prostřednictvím ovládnout město. Milionář Bruce Wayne je nucen znovu v masce Batmana vyrazit do boje, vinou Tučňákova ďábelského plánu se však stává v očích veřejnosti zločincem. Zvrátit nepříznivou situaci a k tomu zachránit město se zdá nemožné. Naštěstí je tu ještě kočičí žena, která má se Shrekem nevyřízené účty. Za mě nejtemnější a nejděsivější Batman, a to díky Tučňákovi stvárněnému skvělým Danny DeVitem, a nejdokonalejší kočičí žena Michelle Pfeiffer. Druhé místo? Smrtonosná past. Ať si říká, kdo chce, co chce, tohle je prostě vánoční film a basta. Newyorský policista John McClane přijíždí do Los Angeles na Vánoce za svou manželkou, která se zrovna účastní vánočního večírku v rozestavěném mrakodrapu firmy Nakatomi. Vybírá si však špatný čas, neboť budovu obsadí německý terorista Hans Gruber a zajme všechny účastníky vánoční party, včetně jeho ženy. Jako policista se rozhodne jednat a tím začíná jeho osobní a osamocený boj proti teroristům, kteří se zatím snaží dostat do sejfu, v němž se nachází 600 milionů dolarů. První místo. Rare Exports. Když jsem tenhle film viděla poprvé, okamžitě jsem zrušila každoroční sledování 3 oříšků pro Popelku a stal se pro mě číslem 1 pro vánoční čas. V hlubinách 486 metrů vysokého finského pohoří Korvatunturi se nachází nejstřeženější tajemství Vánoc. Čas vyhrabat ho právě nastal a je více než jasné, že po těchto Vánocích už nebude nikdo pochybovat o tom, že Santa Claus existuje. A to je pro dnešek všechno, přátelé. Napište mi pod video, zda jste se nechali inspirovat a jak se vám líbilo, anebo popřípadě, který z těchto filmů máte rádi. A pokud se vám líbí, co dělám, tak mi to nechte like nebo odběr a nezapomeňte si plácnout po zvonečku, aby vám neuteklo žádné další video. Užívejte si předvánoční pohodu a mějte se krásně.